Takže čau lidi, já vás zdravím. Let's play z Minecraftu. Čauky, mňauky, kakakouky. Nejen zelenka. Trošku takhle. Ale tak za chvíli se přidá. Shit! Co to? Prší na tebe smrt? No to je vážně super. Jako když postavíme si barák a na nás. To bude epický jump, ano. Ano. Lagy. Shit. To bylo epické. Ano, předá se Ladny. To jsem říkal. Ale nevím za jakou dobu, takže jsem se rozhodl, že budu točit sám. Ano. A dáme spawn. Co? What the fuck? To je jedno. Spawn, co? Co je výdaje na serveru, co to je? Pravidla, příroda nebo Co? Ne, tady ještě nemůžeme. To by se hodilo, ano. Shit. Je to teď? Aha, dobrý. Tasík. Bože! První fail. Ano. Já si musím dát monster. Neřešte. Shit, lagy. Kdybyste mě neviděli, mám 13 FPS. Ano. Už vidíte? Ano, 28 a co? Tu ovečku, ano. Vidí ovce, ano. Ovce. Tady je nějak moc ovcí. Hej, co jste dělali, že jste tak? Ty čáry, to je epické. A tady to má být jako co, nějaká přehrada nebo něco takového? Nevím. Ani mě to docela nezajímá. Now leaving. Jo, to byl Atlapa. Takhle, oni takhle. Akvaparky. Tak to se mají. Nesnáším prostě servery, kde jsou vygrifovaný začátky u spawnu. Tohle je prostě příšerný. Tohle, bože. Tohle, tady to. No, tak týhle věže, to je opravdu epické. Co? Nemůžu se dobrat? Tak nic. Ne. Čurka business. No, tohle. Pane bože. Pojď sem, kamarád. Pojď. Dám ti tady práci. Pojďme. Pojď. Sakra. Ochni. Kde je? Jo, aha. Takhle. Tady to má být zase jako... Tohle je opravdu epická věc. Máme nějaký svůj drahný barák. Ano, my budeme být epický. My budeme bydlet totiž pod zemí. Ne. To napište do komentářů, kde bychom měli bydlet. Teď si postavíme... Pardon. Enchanter. Takovouhle kadě bonusy zatím postavíme tak. Až budeme mít. Co? Jsem čorka. Pojďme. Sakra. Creeper. Ano, creeper. Šlípka. Sliepka. Určitě budou i blogy.
Když tak... Shit! Když tak vám dám do popisku videa Skype, teda Skype. Aska, tam máte video odpovědi zvládnejme. Ano. Je to epický kluk. Je to muž. Tak určitě v druhém díle se až přidá, protože teď... OK, dobře. Asi se šel učit. Nehlídám čas, to je taky haj. Kráva. Jdeme si užít. To bude sick. Stůj, kráva. Tak. Co? Já jsem na noť, já jsem čela, tak tam je tam ta zimlova, nevím, jak se to jmenuje. Pane knížáku, vy mi poradíte. Knížák je učitel. Háblej! To tady budeme muset jít hodně daleko od tomu, aby... No, tohle je opravdu epické toto. Barák ve stromě. Ale to nám naštěstí nehrozí. Nic jsem neřekl. Vy! To je sick. Teď už vadí. To je sick, ani nevím, že jsem si dělal pípla. Aha, tady mají youtubera a co dostaneme, nic nedostaneme, když mu dáme like a odběr a ještě nějaký ten koment. A nic za to nedostaneme, nic nedobu. Krutopřísné, ano. Ta ovca má krutopřísné. Prší tente! Ne! Po nás. Ne. Rychle. Takový lagí, more. Co to? Co to sakra? Stůj! Kam jdeš? Stůj, potom. Máš pěkný skin, potom. Moc tam. Dávaj. Už ty šašku jeden. Boty. To je to šentý cigán. No, tak tímhle bych to asi zakončil. Najdeme zvládejme nějakou tu cestu a ovšem se ohlásí. Dáme to var. Příroda. Tak. Jsme ve var příroda. A tímto se s vámi loučí Symphony. Papa. Tesík. Čau.